Čáslavský sněm proběhl v Čáslavském kostele svatého Petra a Pavla ve dnech 3. až 7. června 1421. Přestože se původně mělo jednat o generální sněm zemí Koruny České, zúčastnili se ho nakonec jen zástupci orebitů, pražanů, táborů a někteří čeští katoličtí šlechticové. Na sněmu byli přítomni i Zikmundovi zástupci Půta z Čostolovic a Aleš Holický ze Šternberka a dále i přední duchovní Kondrát z Vechty, Jan Želivský a Jan Příbram. Moravskou šlechtu zde zastupovali Vilém z Prnštejna, Jan z Lomnice, Petr z Strážnický z Kravař, Jindřich z Lipé, Jošt z Rosic, Jan Bítovský z Lichtenburku. Jednání se týkalo prosazení 4 artikul a uznání Zikmunda Lucemburského českým králem. Čáslavský sněm vstoupil do dějin této země stejně jako město Čáslav. No a my si předvedem, nebo aspoň řekneme v těchto podmínkách, kterak válčili husité. Ale lidičky, pomaličku ustupte ještě stranou a koně nech na chvilinku ustoupí a předjedou vozy. Prosím, hudbu. Podstata Krištova učení je láska. Ne chrámy, ne obřady, ne církev. Pokorné, laskavé úsilí, aby nebylo bídných, aby zmizela ze světa bolest a utrpení. Pojďte ke mně všichni, kteří obtíženi jste, kteří lačníte a žízníte po spravedlnosti a já vám ulehčím. Pravý Ježíš a těmito slovy dává úkol všem, kdož jdou za ním. Nasyť a ukoj žízeň po spravedlnosti a ulehčuj obtíženým. Středověké křesťanství však odchýlilo se od Krista, zradilo jeho slova. Ohromné stává se bohatství církve, téměř neomezená byla její moc. S bohatstvím a mocí přichází však mravní zkáza. Církev místo pramenem obrození stává se příčinou pohoršení. V duších spravedlivých počíná růst odpor proti zkaženému křesťanství. Ozývá se volání po nápravě. Církev zastrašuje karatele žalářem hranicí. Povstává mistr Jan Hus a nebojí se ani smrti. Žádá návrat ke Kristu. Ano, ubohý, bědný, trpící středověký člověk tolik potřebuje Ježíšovy lásky a ulehčení. Na venkově trpí lid útiskem šlechty, pyšného, necitelného, zhýralého duchovenstva, v městech panovačností německého měšťanstva. Lidé schází se na kopcích pod širým nebem, aby slyšeli své kazatele a pravdu Boží. K tomu ten všeobecný neklid, vzrušení, žízeň duše žít životem v pravdě křesťanským. Církev místo nápravy dává upálit milovaného kazatele Jana Husa v kostnici jako kacíře. O rok později zabíjí i Jeronýma Pražského. A když celý národ staví se za své milované, církev organizuje obrovská křižácká vojska, aby nás vyhladila. Antikrist přichází, aby zahubil věrné Kristovi. Je třeba se bránit. Bránit
až k smrti. Tehdy vstává mezi námi muž, jenž národ sedláků a řemeslníků mění v národ božích bojovníků. Nikdy ještě Řím a jeho politika nebyl poražen tak rozhodně, jako tenkrát námi. Není v našich silách vykreslit tu dobu neustálých bojů a válek. Není možné na tomto místě stvárnit skutečnou bitvu pravidelné husitské armády, čítající 7 až 8 tisíc mužů se 400 vozy. Pokusíme se jen symbolicky a v obrazech ukázat válečnictví o něch let. Největší úkol v tehdejším válečnictví měla jízda, těžká obrněná jízda. Ta mocným nájezdem rozrážela šiky nepřátel. Jízda proti jízdě jako při turnajích. A rytířská čest žádala, aby nejznamenitější panstvo bylo v prvních řadách. Dál každý pak bojuje na svou pěst, seká sem, seká tam. Takové jízdy ovšem hejtman táboritů ani sirotků postaviti nemůže. Nemá rytířů, nemá koní pro ně, nemá brnění. Má jen sedláky lehce oděné, řemeslníky, kteří ani na koni, ani v odění zvyklí nebyli. Ale jejich svaly naučili se pracovati, aniž by umdlévali na poli, ve stodole, v dílnách, v těžké, stálé práci dne. Dá se jim tedy cep, palici, pudlici, proti koním ochrání je hradbou vozů a jeho boží bojovníci budou nepřemožitelní. Vozy. Starověk i středověk je zná, ale teprve Žižka je využívá a zdokonaluje v takové míře. Staví z nich hradbu, pevnou hned k obraně a hned pohyblivou k útoku. A jaké jsou ty vozy? Jsou to zpočátku obyčejné selské vozy fasunkové. A přirozeně, že se brzy dělají co nejsilnější, dobře bedněné a okované, vyšší na vyšších kolech. Boky se ještě zpevňují silnými prkny, fošnami, jež se na houžvích nebo řetězích zavěšují na straně do pole. Vozy jsou základní taktickou jednotkou obsazenou sudličníky a cepiníky, pavézníky a střelci v počtu 21, podle potřeby větším i menším. Osádka měla svého hejtmana. Každých 10 vozů bylo další organizační jednotkou pod velením desátníka, jehož povinností bylo dodržovat pochodový pořádek vozů, udržovat správné vzdálenosti a bdít nad správným dorážením vozů při sestavě v hradbu. Další organizační článek tvořil vozový řád, který měl svého hejtmana řádu a hejtmana nad vozy. Mužstvo nezačleněné k vozům se rovněž dělilo na menší jednotky, roty, které byly trvalými celky a měly vlastní korouhle. Snad jim veleli rotmajstři nebo padesátníci. V boji se ovšem sdružovali ve větší houfy, jimž veleli setníci. Také pěší měli na sebe jako celek hejtmana. Hlavní váha boje spočívá v husitských válkách na mnohem početnější pěchotě. Úkol jezdectva není zanedbávající.
Vedle zvláštních úkolů, které plnili husičtí honci jako průzkumný oddíl a čelné a boční zajištění pochodujícího vojska, združují se v bitvě k jezdeckým útokům a hlavně k pronásledování nepřítele. To snad není možný, tu si nedávejte, tady nechci. K oběma hlavním částem vojska náleželo ještě dělostřelectvo. Stejně jako ostatní jednotky, měli i dělostřelci nad sebou nuže bojovníci boží, sešikujte vozy a připravte se k boji. Přátel se nelekejte, na množství nehleďte. Je těžké zdolati sestavu vozů a dobrou organizaci husických bojovníků. Jako tenkrát poprvé napadení v březnu 1420 u Sudoměře, kdy jsme rozprášeli panská vojska a johanity. Téhož roku pak první křížovou výpravu na Vítkově hoře a druhou křížovou výpravu u Vyšehradu. Ve 21. roce porazili vojska porýnských kurfuřtů u Žatce. V roce 1422 rozprášili Zikmundovu výpravu u Malešova. Další bitvy u Ústí nad Labem u Tachova. Vítězství nad třetí a čtvrtou křížovou výpravou u Domažlic. Pak v Braniborsku, Francích a Horní Falci. I vítězství roku 1433, kdy silovčí vojska pod velením Jana Čapka z Isán vítězně vytáhla proti řádu německých rytířů k Baltu a potom Lipany. Zadržte boj, jen vzpomenouti jsme měli na ta léta, v nichž otci našich otců a matky našich matek stáli v boji proti nepřátelům svobody a vyznání. Tím spíše, že je to pouhých 25 generací našich předků. A slovy Františka Palackého? Nic nebylo jejich úmyslům vzdálenější než útok a válka. Ne oni, ale jejich protivníci vyvolali krve prolití a hrůzy ničení. Oni byli první v Evropě, kdo ne pro pozemský majetek, ne pro světskou moc a vládu, ale na ochranu nejvyšších lidských statků, za práva sebeurčení a svobody svědomí povstali. Proti celému ostatnímu světu, který nezamýšlel nic menšího, než jejich úplné vyhubení.